První zmínka o obci Šakvice pochází z roku 1371, kdy měla být znovu obydlena předchozí spustlá ves. Avšak podle listiny z Johanického archivu zde byla komenda řádu templářů a možná i tvrz už ve 13. století. Hlavní dominantu obce tvoří kostel svaté Barbory s gotickým jádrem. Původní gotická žebrová klenba se po požáru v roce 1801 a následné rekonstrukci v roce 1802 dochovala v presbytériu. Na střeše kostela můžete objevit ojedinělý papežský kříž, který najdete jen asi na 10 dalších kostelech na celé Moravě. Červený templářský a černý papežský kříž jsou použity i v obecním znaku. Každý